Tak já v téhle době testuju chytrý brýle Google Glass a kolem nich panuje spousta třeba i jako kontroverznějších otázek a obav, takže doufám, že se mě podaří spoustu těch obav dneska vyvrátit. No, myslím, že ukážu, co ty brýle umí, co třeba v budoucnu by mohly umět a uvidíme, jak to půjde dál. No, mě by zajímalo, jestli si dokáže představit pan Kraus, že by ty brýle používal místo tabletu, který má normálně při pořadu, a že by vlastně ty brýle mu ukazovaly informace o těch účinkujících, takže by nemusel používat ten tablet. Jo, těším se, myslím, že to bude zajímavá zkušenost.